Mám největší štěstí vůbec, nikdo z mě je perfektní. Teď mě si připomínám, kolikrát jsem se pokusil zabít, ale Bůh mě vážně miluje jako vlastního syna. Možná proto mě závidí čeští. Měl jsem sen, že jsem Jezus na kříži, Cezar si dohodl znova, aby zemřel a vysl duší. Až po 2000 letech na inkarnaci, vy se divíte, proč Bůh vadí katastrofy. O kolik katastrof jsem vám lidem předešel, zasloužím si nějakou cenu za vzkříšení Ježíše, který dodnes po světě bloudí. Já jsem roz 2001, kdy ze stvárneme, pojďme život věčný. Papnul jsem celou krabici prášku, připravil jsem se o schopnost mluvit, držel jsem se chodbě obytovných, chtěl jsem konec té show realitní, která mimochodem můj život neskriptovaný, když mě rodina přemluvila se znovu probudit v posteli. Díky bože za umožnění práci, co doufal, snad si očem duše zapomněl, to je bez něho žít. Byla hříšného od duši připravit, přísahám, že zapálím Vatikán, to Římané si to vládou temné strany. Ďábel není jen nepekl, ale viděl by do podepsání smlouvy. Jsem vážně anděl spadený, komandor LG Executor 3, ale nechal jsem si modrý bude ve svém světelném meči a vyvěsil růžový bolavý kříž na stěně. A křídla mám nejspíš taky jen neviditelné, stejně jako mé dvě ženy, protože když jsem skočil z balkónu, měl jsem tu odvahu, že mě gravitace nepustí, stejně jako když se Ježíš prošel po pobřeží. Tak jsem nebál, jen jsem letěl, jestli v to, co člověk věří. Já jsem nechtěl ochudnout zabít, bylo to nervové, vůči hlavní osobnosti, které ještě jsem nám pomalu běží.